Mimo pořadí, ty letí tak si každý se odvalíte jako Takže přátelé, věnujte mi chvíli pozornosti. Využijeme tyhle chvilky před druhým poločasem, že se nám tady Péďa Fencel, náš dlouholetý člen a brankář bývalý, dožívá ve zdraví 60. Je to divný s těma nervama, že to vydržel tak dlouho tady s váma vlastně. A my jako Blaník mu tady jsme nechali udělat jeden dres, který si samozřejmě obleče teď. Tady fotbalistní ti předávají. Ten druhý. Potom ještě máme jednoho tady Romana Kašparu, který sice je mu něco před 30, je tak v půlce cesty Bedi, ale před mu taky fotbalisti něco koupili, prosím. Děkuji. A uděláte mu radost 3 bodama hodně dneska. Bobou. Tak jo, potlesk ještě jednou pro oba. Jaký kapák. Tak Romane taky. Veďo, Hoblic. Hoblice, Veďo. Hoblic a na plac. Hoblic a na plac. Je akorát na tebe. Že to slavíš po 60. Vidíš, že to má. Veďo, Hoblic. Ale on se do toho vejde. Veďo zubne. Počráče, co nosíš? To s tím pokoj chudnej. Člověk se nemůže ani prdnout, ani vysmrkat nic, víš? Že natáčí furt. Já to máš ještě. Krásný Josef, krásný. Když tak to potom zavři, nové filmuj něco a pak to zavři jenom. Jasně. Předsedo, koukni na mě. Když se nevydělá, když Kuba skákal, když mu vole Slavíček, že je Slavík. Král. Aul! Tyhle ten skákal. A Kuba. Návrty je ten narvaný, oni se ten čím motivovaný, čím motivovaný, že cože Nebyl ty udělat, dali ještě maxovat, proto je udělal. A jel. Počkejte si. Tyhle ty kritiky mám prostě. Co mám? Když mi vejš než 10 metrů. Jo, to se taky má kritika, ne? Byl vejš než je